Chudák to ještě furt stojí? To už je jiný. Tam ten byl starší. A? Ajaj, neřešitelná situace. Haltu, halt, pojedeme my. Třikrát na něj oblíknu, jeď, ukazuju, jeď. On čekal, až se rozjedeš. On čekal vyloženě, až se rozjedu. Ty vole, to je... Kokot. Neuvěřitelné. Budeme? Budeme, dívej se. Co? Lama pak, ne? Já si fakt nechám toho plazence zavřet. Promíšu letkou zařivku. Maria. Mama blba. Byla paní? Jo. Blondina.